A mám tady asi čtyři nebo pět bodíků. Jedním z nich byl State of CSS, tedy zpráva o CSS, o jeho stavu. Bohužel už, co se týče tady toho průzkumu, je to uzavřený, takže bohužel už nemůžete přispět přispět svým svým pohledem do věci. Nicméně, určitě bych chtěl zmínit a poděkovat ještě jednou Adamovi Kudrnovi, který tuhle tady to, ten dotazník přeložil do češtiny a doufám, že tak přispěl i k tomu, že víc tuzemských vývojářů eh, tuhle tu eh, zprávu vyplnilo a teďka nám nezbývá, než, než, si počkat na výsledky. Eh, z článků, kterých jsem teďka viděl docela dost, tak mě padnul do oka článek na Smashing magazínu, je to myslím z minulého týdne od Rachel Andrew, kdy ona tam popisuje eh, zase další rozšíření toho, co umí grid, nebo co grid bude umět, ještě to pořádně neumí, a to je CSS Masonry, to je takovéto uspořádání, eh, eh, takovéto uspořádání, které proslavil nebo nejvíc proslavil David de Sandro svým pluginem javascriptovým, eh, který se jmenuje Masonry, který se, který se dá připojit ke stránce a uspořádat tam eh, objekty tak, že eh, vytváří vlastně zhluky a vyplní kompletně celý prostor bez nějakých prázdných míst. Eh, já třeba si vzpomínám, když se Grid vůbec poprvé objevil, tak já měl takovou naivní svoji představu, že právě tady ta specifikace nebo tady ta možnost CSS-ku nám dovolí tyhle ten, uspořádání vlastně vytvářet prostým čistým CSS. A byl jsem samozřejmě zklamán, protože Grid to neuměl a stále, jak říkám, ještě neumí. Nicméně, chystá se to. A Rachel představuje ten způsob, jak se to dá docílit. Funguje to teda, jak tady mám napsáno, ve Firefoxu Nightlift, tady ty vývojový, vývojový verzi Firefoxu. A vypadá to, vypadá to asi takhle. Ten základní zápis je stejný, ale na řádku 5 už je to, už je to, to hlavní, to nový, to gro. to znamená, grid template rows zadáte masonry a říkáte tím teda, že chcete uspořádat uspořádat ty objekty na stránce tímto způsobem. Uh, mám tady ukázku z těch CodePenů, co tam, co tam Rachel měla. Takhle to vypadá v Chromu. Mám tady nějaký obrázky, mám tam nastavený ten grid, který prostě je grid, takže tady máme nějaký řád, který jsou stejně velký a jsou tady ty hnusný, hnusný díry. Když se přepnu do toho do toho uh, Firefoxu nightly teď se mi to načítá tak to je ten tíš code pen já to trošku zmenším snad je to dobře vidět uh, a je vidět že prostě ty obrázky se nám, se nám krásně tady nahloučily k tomu hornímu hornímu okraji a vytvářejí právě ten layout uh, layout masonry, to co to co já jsem si třeba od, od, toho, od toho sliboval už na začátku když grid začal jenom jako správný kouzelník ukážu, že v rukávách nic nemám, skutečně ten JavaScript tady žádný není. Jo, je to všecko, všecko CSS. E, jsou tady ještě nějaké další možnosti, co to skýtá. Dá se tam vypíchnout jeden prvek, to je tady ten prostřední s číslem 5, jestli je to k vidění, bíle orámovaný, e, takže tam jakoby není jenom to, že bych se nastavil masonry a víc na tím neměl kontrolu. E, přibydou do, do toho, do té specifikace, e, i nějaký nové vlastnosti Justify Tracks a Align Tracks, ty ještě nefungují ani v, tom, ani v tom Firefoxu Nightly, takže k tomu nemůžu nic moc říct, tam nebo to jako kterým směrem se má zarovnat ten zhluk těch objektů, který jsou vyskládaný do toho, do toho Masonry. Tak, Rachel tam správně nabádá, že používat to můžeme už teďka v tom pr pr prostřednictvím toho principu progressive enhancement, to znamená pro již, které to budou podporovat, tak už to uplatní a které ne, tak samozřejmě eh, tam se dá použít nějaký fallback přes autoplacement v gridu a přes support samozřejmě můžeme doplnit ten, ten nový kód. Má tam k tomu jednu výhradu, ona tam ještě připomíná, že tady to uspořádání je sice efektní, proslavil to, že jo, co pokud vím, Pinterest tam možná nějaký další weby, ale trošku tam brej ona naráží, za mozího pohledu je tam trošku v ohrožení nějaká přístupnost, protože se ty prvky neřadí úplně logicky tak, jak, jak by člověk třeba očekával, takže to někoho, někoho může mást. Zároveň tam nabádá, a to je taky pro Rachel, Rachel typický, protože on je v té vývojové skupině, co navrhuje ty nové specifikace Ať to testujeme jako vývojáři, ať to zkoušíme jako kódeři, a uh, na základě naší zpětné vazby oni ještě můžou tu specifikaci u, u, obměnit. Tak, to je nějaký praktický kód, co mě, co mě zaujal. Uh, odkazy budou v prezentaci, nebo to najdete na Smashing Magazine. Uh, další věc, co mě zaujala, je tady zase stav uh, vývojářského ekosystému. To je průzkum, který si dělali JetBrains. Uh, a tam je spousta informací o tom, v jakých jazycích se kóduje, koho co baví a nebaví. To si tam určitě najděte sami. Mě potěšila na daleko víc ta kapitola, kterou oni tam mají jako fun facts nebo takový trošku odlehčení, vhled do životního stylu vývojářů. Je teda potřeba vzít v potaz, že ty respondenti, který bylo kolik 20 tisíc, pocházely většinou z Číny nebo z USA, z Indie, jak tady píšu, a ta Evropa je až pod tím Ruskem a jsou to nějaké jednotky procent. Každopádně i tak je to celkem zajímavý. dozvíte se tam třeba takové věci, že 60% vývojářů třeba nemá žádné domácí mazlíčky, ale ty zbylí se dělí po 20%, že mají buď kočku nebo psa, takový ten zvětšnej spor, jestli kočka nebo pes, tak vychází tady plonkově a pak nějaký obskurnější mazlíčky, tam ještě jsou nějaké jednotky, jednotky procent. Tenhle výzkum taky trošku pro mě, teda, nebo pro mě, boří, jistý mýtus o tom, že, že vývojáři že v noci kódujou a, a přes den spěj, 60% vývojářů podle tohohle průzkumu začíná pracovat úplně ve standardní dobu, aspoň bych řekl mezi 8 a 10. A pouhá asi 3% tam uvedlo, že začíná pracovat po 11. Já to zase pěkně vyvažuji jiný 3%, který pracují třeba už od 6 nebo, nebo tak nějak, takhle, nějak, takhle nějak brzo. Co se týká našeho spolku frontendisti, tak je tam třeba zajímavý, že celkem velká část vývojářů navštěvuje místní srazy nebo by chtělo. Pětina tvrdí, že nemá kde, což teďka trošku padá, protože snad všichni weboví vývojáři mají přístup na internet, takže na online srazy se určitě můžou dostat. A zase tam padá trošku ten mýtus o nějakých asociálech, co jsou zalezlí u počítače a nikam nechtějí. Těch je jenom šestina, těch, co se nechce s někým, někým, někým výdat. No, pak tady mám takovou, takovou drobnostku, jeden zajímavý kód, takový demíčko o kódování 3D objektů trojrozměrných pomocí CSS. Těch demíček jsme určitě už viděli spoustu všichni. Tenhle ten článek se mně osobně líbil zejména z toho důvodu, že on to tam popisuje opravdu zevrubně krok za krokem, jak k tomu přistupovat, což třeba pro mě je velmi zásadní věc. Já se tady v těch věcech moc, moc neorientuju. Já, jak vidím nějaký virtuální 3D, tak se to ztrácí. Moji kluci neustále, neustále pařejí ten Minecraft. Já když to zkouším, tak po pěti minutách mám stav jako po třech rychlejších pivech, točí se mi hlava, nevím, kde jsem, kam jdu, nebo co se děje, protože se v tom ztrácím. A, takže to 3D na počítači mám skutečně s tím problém a tenhle ten článek která mi to trošku, trošku víc objasnil. A je tady to demíčko, který jsem si tady někde odevřel. Tady. Vypadá to zase dost bláznivě a šíleně. Zase není tady žádný JavaScript, je to všechno napsané v CSS. -ku a doporučuji pro toho, kdo by zajímalo, jak se, jak se budovat, nebo jak, jak vytvořit nějaký CSS objekt pomocí 3D, trojrozměrný CSS objekt pomocí čistého CSS, tak tenhle článek stojí za to si ho, si ho nastudovat. Je tam dokonce představena nějaká javascriptová knihovna, která zjednodušuje nějaký to testování a ladění, protože skutečně to není nic jednoduchého to tam vyskládat, ve třech rozměrech, protože nemáme tam, no, my tam zase platí tam box model, ale už to nejsou obdélníky, a už jsou to kvádry a tím se to všecko, všecko ve velkém komplikuje. No a poslední, poslední drobnost, kterou jsem, kterou jsem, si připravil, která mi padla do oka, tu postoval na našem frontendistickém sleku Dancer, čímž tomu děkuji. Je to nový vlog od Haydena Pickeringa, kterého možná znáte, jmenuje se to Web Briefs. Uh, a on tam zatím má svůj plotní díl toho vlogu, který se týká přístupnosti a y area atributu a semantiky obecně. Uh, dlouho jsem se u žádného videa takhle nechechtal, naposledy u nějakého zdeníka, zdeníka Izera, a to už je taky docela dlouho. A tím nechci říct, že to je teda jenom vtipný a zábavný, ale člověk se tam skutečně něco dozví. Uh, Hayden má celkem uh, jasný názor na věc a zároveň uh, ten názor má fundovaný dostatečnou znalostí a skutečností. To video má 9 minut, takže doporučuji si dneska na dobrou noc, až tady skončíme, až skončí i ten potlach, si na webbrief pozí podívat, určitě nebudete zklamáni. A to byl můj rychlý průlet letem světem, čímž to vracím slovo zpátky do režie. Zase jsem si ještě chtěl popovídat o tom o Mansory tom uh, layout, protože mm -hmm. uh, já si pamatuju ten uh, jQuery plugin, jak byl ano. oblíbený a jak byl taky velký a náročný a všechno. Ono dost jako ten, ten David de Sandro. Mám pocit, že ta poslední verze by mě si mohla být už ve vanila JavaScriptu. Nechci Aha. se teda úplně teďka strapně, už jsem ho taky taky dlouho nepoužíval, ale mám pocit, že v nějakou chvíli jsem zachytil, že ho předělává, takže on bude asi už jako dost odlehčený, bych, bych tomu jo, věřil. Tak... Jo, já jenom vím, že to když bylo jako uh, jakože luxusní mít tady ten layout, protože jste viděl, že to, to, to má ty věci. A, a vlastně ukazuje to, kam se CSS posunulo. Uh, a já vím, že to možná pro některé lidi může připadat jako málo do jisté míry, no, ale vlastně já vím, že to je, jak, je to, jak je to složitý. A, a jak vlastně uh, ta working group poslouchá vývojáře do jisté míry. A, a dneska tam je vyřešený uvidíme, jak to bude dál. Já se to těším, no. Mm -hmm. On ten plugin uh, CS uh, Masonry je nezapomenutelný hlavně z pohledu Performance že jo, prohlížeči, uh, a do dneška je nezapomenutelný na, na pomalejších zařízeních. A já tohle, tohle vítám, to je, to je jako super věc, to je jenom jako dvakrát podtrhnu, protože jak když jsem školíval v rámci jednoho školení, jsem školíval CSS Grid a jedna mm -hmm. z nejčastějších otázek, nebo možná úplně nejčastější otázka byla, jak teda tím CSS Gridem udělám to masonry. jo. To, a to, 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 to jsem si myslel i já na začátku, když jsem to poprvé viděl. No, že to je nejde. vlastně něco, co ti pomůže udělat masonry a nebudeš muset po, tam dávat ten ošklivý JavaScriptový plugin, o kterém my všichni vývojáři víme, že je ošklivý, protože takové věci se nemají dělat JavaScriptem, ale uh, naši kolegové designéři a naši klienti to hro, hrozně moc chtěli, takže jsme to prostě dělali. Chceme, a pak teďka mít už mít. teda CSS, co což, je, což, je, což je super věc.